So the Utro. next song is called Rano, Utro, which is Utro. Okay. Utro. Rano. Rano je ráno, já to říkám. Zítra. Utro ráno bude špatně. Já nevím, tak můžeme česky. Poslouchej českého. No dobře, tak můžeme. Tak jo. Já jsem ti to říkal. Ty jsi mi to říkal, no. No tak jo, tak můžu mluvit česky. Tak já budu mluvit česky, tak pořád. Já budu mluvit ale rychle. Pomalu a plzeňsky. Plzeňsky. Víte, jak to je plzeňsky? Plzeňsky se mluví tak, že jsou hrozně protáhnutý A a E a samohlásky, takže my mluvíme plzeňák, říká se máte mák, a je to takové dost přehnané, takže poznáte člověka. Mluvíme, všechno končí na ej a tak. Třeba hej. Hej, počky. A to říkáme tudy tam a tam tudy a kudy. Tu tady a kde pacopa a tak. Jo, další píseň se jmenuje Ráno a je to o jájích. Víte, kdo to je jája? To je člověk, co říká jenom já a o nic jiného se nezajímá. Něco jako jajo. Jajo. Jak jste říkal včera? Jajca. Tak o těch to není.